Pane ministře, ta Drobková, co protlačila tu zlatou chutnou, na tu se musí opatrně. Je to předsedkyně SRPŽ. Združení rodičů a přátel ŽKOLI? Strana za rovná práva žen. Jo, tyhle ty. Tak jdeme na ně. Moment, já jen pro jistotu. Ježišmarja. Co? Menstruují. Cože? Jak? Vy víte kdy? Mhm. Veru si kalendář. Je dobré to vědět. Moment. To jako všechny najednou? Aha. Pozůstatek života ve stádě. Viděl jsem dokument o pakoních. Ty to mají taky naraz kvůli predátorům. Bože. Schneider. Mluvte nahlas, člověče. Cože? Prezident se namohl a zhroutil? Ježišmarja. A tak namokl a zkroutil. Karťák. V Pekingu lilo. Na všech fotkách vypadá, že má hrb a lalok. A na poslední mu upadla noha. Yeah. Jo. Budu muset do Číny. Dobře, jedu. No moment, to ne. Číňani nechtějí karťáka, chtějí živýho politika. Vy utíkáte před těma ženskýma. A kde mi letí letadlo? Pane, já to sám nezvládnu. Dobře. Bohužel, čeká na mě speciál. No tak ať počká ještě hodinu. To zvládnete, pane ministře. Držím palce. Na letiště bleskem. Tvůj. Dobrý den. Váš šéf nepřijde? Pan ministr se omlouvá, ale musel narychlo odcestovat. Bomboniéra, ty hajzle. Co prosím? Chceš do mě nacpat bílej cukr, abych byla tlustá a zmatená, viď? Ne. Ta kytka, doufám, není pro mě. Ne, ta je pro mého automechanika. Poslední dobou jsem ho zanedbával. Nuže. Jak to trvalo? Mám jenom jedny ruce. To není v rukách, ale v mozku. Čuza. Svině! Tano, promiň. Pane bože, ještě 3 dny. Takže, co chcete? Jde o to jmenování kapitána posádky. Kapitánky? No právě, on to měl být muž. Proč? Protože jsou chlapi snad lepší? Ne, to rozhodně ne, ale v podvýborech bylo předjednané, že to bude doktor Hale. Přece jste nemohli čekat, že přes nás protlačíte muže na místo uvolněné ženou. Kde to žijete? Jsme strana rovných příležitostí. A díky nám je teď rovný i poměr horníků a hornic. Ale v tomto případě o pohlaví za stolik nejde. Vždycky jde o pohlaví. Jde o to, že ta zlata chutná, kterou jste jmenovali, je slepice. Ven. Ne, ale já... Řekla jsem ven! Hojzlové, šovinistický.